Ahoj, milovníci mody. Vítejte u dalšího dílu našeho pořadu, kde se ponoříme do tajemství a kouzel modního světa. Dneska se podíváme na zoubek jednomu z největších mágů modního světa, Karlu Lagerfeldovi. Tento muž, který se stal ikonou, zanechal nesmazatelnou stopu v modním průmyslu. Tenhle chlápek byl jako chodící tajemství, vždycky ve slunečních brýlích, s bílým copem a v rukavicích. Jeho vzhled byl stejně ikonický jako jeho návrhy. Nikdo vlastně nevěděl, co se mu honí hlavou, ale jedno je jisté. Módu miloval a ona jeho taky. Jeho kreativita a vášeň pro módu byly neuvěřitelné. Byl to génius, inovátor a rebel, který změnil modní průmysl navždy. Jeho schopnost přetvářet a inovovat byla bezkonkurenční. Lagerfeld byl jako chameleon, neustále se proměňoval a překvapoval. Jeho schopnost adaptovat se a měnit styl byla jedním z důvodů, proč byl tak úspěšný. Jeho život byl plný luxusu, skandálů a hlavně úžasných šatů, které brali dech. Lagerfeld byl známý svým extravagantním životním stylem a kontroverzními názory. Pojďte se s námi ponořit do světa tohoto modního génia a pochopit, co ho dělalo tak výjimečným. Jeho příběh je plný inspirace, kreativity a neuvěřitelného talentu. Karl se narodil v roce 1933 v Hamburku a už od mládí projevoval zájem o módu. Jeho talent byl zřejmý už v raném věku, kdy začal kreslit své první modní návrhy. V roce 1955 se přestěhoval do Paříže, kde začal pracovat pro slavné modní domy jako Balmain a Pardon. Jeho kariéra rychle nabírala na obrátkách a brzy se stal jedním z nejvledávanějších návrhářů. V roce 1983 se stal kreativním ředitelem modního domu Chanel, kde zůstal až do své smrti v roce 2019. Jeho práce pro Chanel byla revoluční a přinesla značce nový život. Lagerfeld také spolupracoval s mnoha dalšími značkami a umělci, což mu umožnilo neustále rozšiřovat své obzory a přinášet nové a inovativní nápady do světa módy. Jeho odkaz žije dál prostřednictvím jeho návrhů, které stále inspirují nové generace modních návrhářů. Karl Lagerfeld byl a vždy bude jedním z největších géniů modního světa. Děkujeme, že jste se k nám dnes připojili na této cestě za poznáním života a díla Karla Lagerfelda. Doufáme, že jste si to užili a že vás jeho příběh inspiroval stejně jako nás. Narodil se v Hamburku. Ale datum narození? To je záhada. Někteří říkají, že to bylo v roce 1933, jiní tvrdí, že o několik let později. On sám si s tím nikdy nelámal hlavu a často si datum narození upravoval podle potřeby. Vždycky si ho upravoval, aby vypadal mladší. Byla to jeho malá hra s časem, která mu dodávala tajemství a kouzlo. Vždyť věk je jen číslo a pro něj to platilo dvojnásob. Už jako malý kluk miloval modu a kreslil si návrhy šatů. Jeho skicák byl plný nápadů a snů o budoucnosti. V jeho očích se odrážela vášeň a odhodlání, které ho provázely celý život. V roce 1952 se přestěhoval do Paříže, hlavního města módy. Paříž byla tehdy centrem kreativity a inovací a on se tam cítil jako doma. Ulice plné elegance a stylu ho inspirovaly k novým a odvážným návrhům. Vyhrál soutěž v navrhování kabátů a začal pracovat pro Piera Balmaina. Byla to jeho první velká příležitost a on ji využil naplno. Práce pro Balmaina mu otevřela dveře do světa vysoké módy. Později pracoval pro Jeana Patua a Chloé. Každá zkušenost ho posouvala dál a učila ho novým technikám a přístupům. Jeho styl se vyvíjel a zdokonaloval a on se stával stále uznávanějším jménem v modním průmyslu. Jeho talent se nedal zastavit. Byl neúnavný ve své práci a neustále hledal nové výzvy. Jeho kreativita a inovativní přístup byly obdivovány a respektovány. V roce 1965 začal pracovat pro Fendi a navrhoval pro ně kožichy. Jeho práce pro Fendi byla revoluční a přinesla mu další vlnu uznání. Kožichy, které navrhoval, byly nejen luxusní, ale inovativní. Jeho nový přístup a kreativita mu brzy vynesly slávu. Stal se ikonou modního světa, jeho jméno bylo synonymem pro eleganci a styl. Média ho milovala a jeho přehlídky byly vždy očekávanou událostí. Jeho cesta k úspěchu byla plná tvrdé práce, ale také radosti a vášně pro módu. V roce 1983 přišla životní šance. Karl se stal kreativním ředitelem Chanelu. Mnozí se chytali za hlavu. Chanel byl tehdy trochu zapomenutý, ale Lagerfeld měl vizi. Vdechl značce nový život a udělal z ní symbol luxusu a elegance. Zachoval typické prvky Chanelu,
jako jsou kostýmky a kabelky, ale přidal jim moderní nádech. Jeho modní přehlídky pro Chanel byly legendární, plné luxusu a překvapení. Lagerfeld byl známý svým typickým stylem. Vždycky v černém oblečení, s bílým copem, tmavými brýlemi a koženými rukavicemi. Jeho styl byl jednoduchý, ale zároveň velmi elegantní a noblesný. Lagerfeld byl ale víc než jen modní návrhář. Byl to fotograf, režisér, sběratel umění a knih. Jeho zájmy byly široké a jeho inteligence obdivuhodná. Lagerfeldův vliv na modní svět je nesporný. Změnil způsob, jakým vnímáme modu. Jeho modely byly vždycky elegantní, ale zároveň moderní a nositelné. Inspiroval se historií, uměním a kulturou. Jeho modní přehlídky byly vždycky událostí, na kterou se sjížděl celý modní svět. Karl Lagerfeld byl zkrátka modní ikona. Lagerfeld byl známý i svými kontroverzními výroky. Nebál se říct svůj názor, i když se to nelíbilo všem. Jeho život byl opředený tajemstvím. Nikdy se neoženil a neměl děti. Jeho soukromý život byl pro veřejnost záhadou. Ačkoliv byl často středem pozornosti, dokázal si udržet si odstup a chránit si své soukromí. Karl a Schuppert, neobvyklá láska. Lagerfeld miloval svou kočku Schuppert. Byla jeho můzou a věrnou společnicí. Schuppert měla vlastní služebnictvo, jedla z porcelánových misek a létala soukromým letadlem. Lagerfeld ji dokonce nechal pózovat pro modní časopisy. Jejich vztah byl neobvyklý, ale dokázal, že i drsný modní guru má srdce. Odkaz modní legendy. Karl Lagerfeld zemřel v roce 2019. Jeho smrt zasáhla celý modní svět. Zanechal po sobě obrovský odkaz. Jeho modely se staly ikonickými a jeho jméno je synonymem pro luxus a eleganci. Lagerfeld byl vizionář, který změnil modní průmysl. Jeho kreativita, inovace a smysl pro detail z něj udělali legendu. Lagerfeldův humor a vtipné hlášky. Lagerfeld byl známý i svým ostrým humorem a vtipnými hláškami. Jeho bonmoty se staly legendárními. Móda je jako tanec. Musíte cítit rytmus, abyste se v ní uměli pohybovat, prohlásil jednou. Jeho humor byl často ironický a sarkastický, ale vždycky trefný. Dokázal se zasmát i sám sobě a nebál se být kontroverzní. Závěr. Navždy v srdci módy. Karl Lagerfeld, jméno, které rezonuje v každém koutě modního světa. Jeho přínos byl neocenitelný a jeho vliv nezměrný. Karl Lagerfeld byl jedinečnou osobností, která navždy změnila svět módy. Jeho vize a inovace přinesly revoluci do modního průmyslu. Od jeho prvních kroků v modním domě Balmain až po jeho ikonické působení v Chanel, Lagerfeld vždy překvapoval a inspiroval. Jeho talent, kreativita a neutuchající energie z něj udělali legendu. Každý jeho návrh byl mistrovským dílem, které kombinovalo tradici s moderností. Jeho skici byly plné života a jeho pracovní proces byl fascinující ukázkou jeho geniality. Jeho odkaz bude žít dál v jeho nadčasových modelech a inspirativních myšlenkách. Lagerfeldovy kolekce byly vždy zvěstí budoucích trendů a přesto zůstávaly věrné klasické elegance. Jeho práce ovlivnila nespočet návrhářů a jeho styl bude navždy součástí modního dědictví. Tak to byl on, Karl Lagerfeld, modní mák, který nás opustil příliš brzy. Jeho odchod zanechal prázdnotu, kterou je těžké zaplnit. Ale jeho duch a jeho práce budou žít dál v srdcích všech, kteří milují modu. Děkujeme za vaši pozornost a těšíme se na vás u dalšího příběhu ze světa módy. Sledujte nás, abyste nezmeškali další inspirativní příběhy a nezapomenutelné okamžiky z fascinujícího světa módy.